Práce na opravě mostu mezi Břeclaví a Poštornou u Penny Marketu mohou začít. A takový je výsledek schůzky, která se konala 2. května. Může se začít zasypávat a podle firmy by během 14 dnů mohlo být hotovo. Na chodníku také mohou jezdit cyklisté, ale prosím, dávejte si pozor, chodí tady také chodci. Výsledek je celkem pozbuzující, protože byl tady stavební dozor, co je jako nějak specialista mostař, a když to s tou firmou, jak je to odkryté, tak prošli detailně celou konstrukci mostu i ze spodní části a zjistili, že most je ve velmi dobrém stavu, takže se může zahájit už přímo jako zasypávání tady té závady. A podle toho, tak jak nám to vysvětlili z té stavební firmy, tak by to mělo být asi do poloviny května hotové, celá ta oprava. V podstatě nesledali jsme nic závažného, bych mohl říct, a postup bude následovný. My jsme navrhli už nějaký postup na začátku a ten v tuhle chvíli asi budeme ctít. Na tu opěru dáme geotextilí teďkom a začneme zasypávat čerpodrtí. Uhutníme ten spodek, oddělíme geotextilí, ať nám to neprolíná do sebe, a v podstatě pojedeme zásypama směrem nahoru a pak uděláme betonový klín a konstrukční vrstvu a jdeme dál. Takže v podstatě žádný zdržení naši strany nepředpokládá. Časový horizont nebo harmonogram nějaký? My pořád ctíme to, že do 14 dnů, to znamená 13-14, chceme balit. A teď je domluvené s tou dodavatelskou firmou, že budou dělat maximální míře i přes víkendy, aby tady ta uzávěra byla co nejkratší, tak jak to teď dneska se domluvilo, že asi jde nejpozději do té poloviny května. Naše doporučení jsou ty, co už jsem říkal dříve, než začaly vůbec tady tyto práce. Počítáme samozřejmě s kolonami z obou směrů představy na průtahu, což se taky potvrzuje tady ten problém. Nicméně průběžně vozidla projíždí a já doporučuji znovu a opětovně apeluji na řidiče, aby pokud možno po dobu tady té rekonstrukce zvolili jiné objízdné trasy představy, zejména pro ty, kteří projíždí transitně a ten problém nebyl gradovaný, ale spíš se nějak sklidnil, pokud je to jenom trochu možné. Jinak objížďková trasa pro místní a to osobní vozidla také možná kolem nemocnice tady a směrem do centra na ulici Jana Palacha. Do Břeclavi zavítal na svou první návštěvu ve funkci generální ředitel Povodí Moravy Václav Gargulák. S vedením města probíral aktuální projekty, na kterých Břeclav a Povodí Moravy pracuje. Tématem dnešní schůzky bylo vzájemné informování se o postupu protipovodňových opatření, o záležitostech, které jsou s těmito protipovodňovými opatřeními spojenými, to je konkrétně cyklotrasy, které mají být budovány jako zpevnění povrchu tady těchto hrází, takže vzájemně jsme se informovali o časovém horizontu, o tom, jakým způsobem vlastně bude celá tato záležitost provedena. Samozřejmě informoval jsem pana generálního ředitele i o tom, že město Břeclav schválilo na svém pondělním zastupitelstvu i financování tady této záležitosti. A jak velké to financování bude? A vy jste také zdůraznil, že to budou vlastně alternativní trasy pro cyklisty a chodce v té složité břeclavské dopravní situaci. Takže pokud se týká financování, samotná protipovodňová opatření, kde se město podílí, činí 6 milionů korun a ty naše požadavky, to znamená na to zpevnění těch hrází, jsou někde přes 3 750 000 korun. Tyto cyklotrasy, které vytváříme, by nám měly umožnit v budoucnu v podstatě přesun obyvatel z Charvatské Nové Vsi až do Staré Břeclavy, aniž by museli využít přetíženou komunikaci 1. máje a vlastně vyjíždět na tyto silnice, kde je velké nebezpečí. O jakém horizontu se tady bavíme časovém? Pokud půjde vše dobře, tak by tady tato záležitost měla být hotová do, řekněme, října, listopadu letošního roku. Já si myslím, že spolupráce mezi Břeclavy a Povodí Moravy je jedna z těch výjimečně velmi pozitivních a progresivních, kdy společně se podílíme na dalším rozvoji protipovodňových opatření v městě Břeclavi a daří se nám hledat vždycky ten společný jazyk a společný postup tak, aby jsme veškeré naše činnosti k ochraně města Břeclavi směřovali k ochraně obyvatelstva a hodnot, které tady v té oblasti jsou. Určitě je prospěšné, když se podaří najít nějaký společný jazyk
spojit protipovodňová opatření s rozvojem města, kam patří určitě taky cyklotrasy. Není to vždy jednoduché, ale daří se nám najít skutečně společný jazyk a společné řešení a za podílu města Břeclavi, myslím tím finančním podílu spolufinancování této akce, je ten výsledek, nebo bude výsledek, myslím si, velice pozitivní a občané Břeclavi ho určitě přivítají. Na 40 stromů zmizelo ze zahrady Břeclavského domova seniorů. Důvodem byl jejich špatný zdravotní stav. Ale bát se nemusíte, postupně tady stromy vyrostou nové a revitalizací projde celá zahrada. Novinkou je například tato ohrádka s domečkem. Tady budou do budoucna kozy kamerunské. Stromu ubylo z důvodu, že naše zahrada se stala právě pro uživatele domova seniorů nefunkční. A stromy byly jedním z důvodů, protože byly přestárlé, nechali už byly i nebezpečné pro klienty, odpadávaly velké kusy větví, báli jsme se, aby náhodou nestal nějaký úraz. Tak jsme právě se domluvili s městským úřadem, nechali jsme udělat dendrologické posouzení právě stavu stromu a vzhledem k jejich velkému poškození museli být odstraněny. Ale na druhou stranu jsme se opět domluvili s městským úřadem a právě díky vstřícnosti jsme zařadilo město do svých investičních akcí revitalizaci právě této krásné zahrady, která bude ještě krásnější, až tedy proběhnou všechny změny. A právě to nutné odstranění stromu je první fází. Teď už máme i vyfrézované kořeny a bude následovat obnova chodníků a zatraktivnění právě tady této zahrady. Na té obnově a na té revitalizaci spolupracujeme právě s vysokou školou, s zahradnickou fakultou z Lednice, která v rámci svých semestrálních prací zařadila revitalizaci zahrady domova seniorů právě do projektu. Vybralo si to 14 studentů, už jsme byli minulý týden na prvních oponenturách a vypadá to velice dobře a už jsme se jí shodli s odborem rozvoje a správy na městě, že určitě některý z těch projektů vybereme a ten bude potom zrealizovaný. Již dlouhodobě je tady naplánováno prostě něco se zdejší zahradou domova seniorů udělat. Tady ta výsadba, která byla, je už vlastně překonaná, řada stromů, které musely být odstraněny, nevyhovovala zdravotním stavem. Už dříve byly provedené nějaké náhradní výsadby tady v této lokalitě a samozřejmě tyto stromy už přerostlé zase brání vzrůstu tady téhle výsadby. Co se týče v podstatě chodníků a dalšího zařízení tady v domově seniorů, to samé dlouhodobě bylo plánováno, nenacházely se prostředky, řekněme, že pro letošní proinvestování máme nějakých 900 tisíc, kdybychom vlastně tady měli zpřístupnit tuto zahradu seniorům, kteří se pohybují na vozíčcích, to znamená, že když se podíváte na ty zbytky litých asfaltů, které se tady v současnosti nacházejí, tak tam ten pohyb je potom nemožný, to znamená, bude to zámková dlažba, bude to prostě odpovídat tomu, aby ten senior byl schopen i samotného pohybu na tom vozíčku tady v tom areálu. A pane místo starostu, jaké jsou vůbec další plány s domovem seniorů? Tak jak již víte, domov seniorů byl probírán na předposledním zastupitelstvu a zastupitelstvo se rozhodlo provést celkovou revitalizaci domova seniorů. Tato záležitost byla již projednávána s Ministerstvem práce a sociálních věcí. Jedná se o velikou investiční záležitost až do 120 milionů korun. Podmínkou Ministerstva práce a sociálních věcí bylo prohlášení zastupitelstva, že má zájem tady na této akci participovat a že tuto akci bude též spolufinancovat. Takže to hlasování proběhlo jednohlasně, to znamená, že celé břeclavské zastupitelstvo stojí za tím, že je potřeba tady toto zařízení nějakým způsobem zase revitalizovat pro další léta. Už 12. ročník Dne informatiky si pro své spolužáky připravili studenti Střední odborné školy Edvarda Beneše a Obchodní akademie Břeclav.
Prezentovali své maturitní projekty. Tím nejzajímavějším byl asi satelit, který získal i 3. místo v mezinárodní soutěži v rámci českého finále. Naši žáci tady prezentují své maturitní projekty, projekty, na kterých pracovali více než rok. Je to jedna část je teoretická, prezentují to prostřednictvím prezentací, a druhá část je vlastně praktická, kde mají ukázky jednotlivých svých projektů a zařízení. Jaké nejzajímavější projekty tady jsou? Tak asi tím nejzajímavějším je ten projekt CANSAT, to je v podstatě soutěž, která je vyhlašovaná Evropskou vesmírnou agenturou. Letos jsme se zúčastnili té soutěže poprvé a kluci vlastně do té soutěže postavili satelit, který má vlastně fungovat tak, že z jednoho kilometru vysílá údaje, telemetrické údaje o teplotě a atmosférickém tlaku. Ale vidíme tady i další různá vozítka, viděli jsme třeba i prezentaci hry. Tak samozřejmě ta škála těch projektů je různá, počínaje nějakým programováním v jazyce Java, mobilních aplikací, až teda přes konstrukci robotů, v podstatě a končí tím satelitem. Nejsou tady jenom žáci, ale jsou tady i zástupci univerzit, je to tak? Tak v letošním roce máme zástupce 4 univerzit, je tady Univerzita obrany, Vysoké učení technické, České vysoké učení technické a je tady zástupce Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. To znamená, že už si vybírají své studenty? No, myslím si, že pokukují a že by si i mohli částečně své studenty vybrat. Jo. My vlastně musíme vytvořit satelit, který má vlastně přesné rozměry a přesnou váhu a je udělaný vlastně do velikosti plechovky. A vlastně ten satelit, on měl snímat nějaké data, měl snímat teplotu, tlak a potom měli libovolnou sekundární misi, kde jsme si vybrali vlastně rychlost padání a hlavně GPS lokaci. Jak dlouho trvalo sestrojit takový satelit? Než jsme všechno vlastně odzkoušeli, než to bylo vlastně plnohodnotně stabilní, tak to trvalo asi 3 měsíce. Několik tisíc lidí zavítalo v sobotu odpoledne pod Břeclavský zámek, kde se konal první ročník akce Břeclav dětem. Na děti, ale i dospělé čekala technika hasičů, policistů, vězeňské služby, ale přiletěl také vrtulník. Připravili jsme si toho spousty, od hasičské techniky po vězeňskou techniku, dokonce i popeláře dneska máme, policisty, soutěže, hry, právě zmiňovaný, už představovaný vrtulník. Je tady toho opravdu dost. Skákací hrady, zábava, hry. Viděli jsme start, stojíme u cíle, znamená to, že děti určitě sbírají nějaká razítka a dostanou nějakou odměnu. Samozřejmě, správně, stojíme u cíle, je 15 stanovišť, děti sbírají na tyhle ty kartičky barevné, sbírají 15 razítek a za to dostávají odměny, dostávají časopisy, dostávají hračky a dostávají dokonce nějaké sladkosti, nějaké bonbony. Viděli jsme tady kompletní integrovaný záchranný systém a spoustu dalších organizací. Bylo těžké je přemluvit v uvozovkách, aby se takovéto akce zúčastnili? Teď se trošičku pochválím vzhledem k tomu, že všechny kamarády mám z integrovaného dopravně záchranného systému, takže si myslím, že to nebylo zas tak těžké, ale organizačně je to náročné. Co říkáte na návštěvnost? Protože počasí vyšlo, takže lidí přišlo opravdu velké množství. Myslím si, že jsme se fakt dlouho modlili, aby počasí vyšlo a že to opravdu vyšlo. Návštěvnost je nádherná, jsem strašně spokojená, vyšlo to. A co třeba ohlasy od rodičů a dětí? No, děti jsou ještě víc spokojnější. Jsou fakt spokojení, hrají si, chodí za mnou a říkají, teto, já už to mám všechno hotové. A to je milé.